Tak začni se. Využij práce, tak je si třeba brýle. To já trapaju vůbec nevím. No, tak vydám. Ježišmarja. To tam nemůže být. Ještě není tady něco. Jsi práce. Ne, já bych teda dala takhle. Ne, počkej, tady ne. Ještě tohle to se nedělá. Děkujeme. Takhle, já bych zarecitovala, tady jsem si... Já bych řekla, že pro odbor účetnictví bych zvolila spíš zásadně letecká. Dobře, ta je už. Vyzrodili se k nejsmělejším činům. Jsem vzduchu prostor přemoci celý a celý vesmír dobýti svým synům, jak proletář, jak účetnická čest tomu velí. Jen výše a výše a výše nad ČSOB i nad Národní banku. A brdule každá si zpívá jen výše. My chráníme Evropskou unii? Ne, já jsem... Tak, je tady chráníme sovětský svaz. Ano, to mi ta sakra neví. Ano. Nám otcem byl krvavý drsný říjen. Krev našich otců dala právo žít. Ano. Přežijeme chleb a štěstí milionů vědli a prsa naše svobody souští. Jen výše nad ČSOB a Národní banku. Na hranicích zobáky křivé brousí na našich černých supů roj, to by řekl tam prezident Evropská unie, přepadnout chtějí rodná hnízda naše, kolchozy, Moskvu, Turk, traktostroj. Jen výše. Tak jsem chtěla, to teda dělali času, možná bych si dala Mikuláši práci. ale jakože tady ten veršík, prosím vás, že vaše prsa jsou štít, mám pocit, že teda možná bylo chránit. Ale tak to bylo